Nazdárek lidi, dneska nás čeká výprava po stopách bajné řeky Styx, která tady právě ústí do Vltavy hned za náma. A vydáme se k Charonovi, který dělá převozníka po řece Styx, která odděluje svět mrtvých od světa živých. A my navštívíme jeho pokladnici a máme s sebou nějaký peníze. Tady snad tě mám, dost sebou. Tady pár mincí pro Charona, abychom se od něj mohli vykoupit zpátky, protože by nás taky nemusel pustit zpět do říše živých. Takže snad to přežijeme. Tamhle zádu osazenstvo už to zkoumá, co je čeká. Zatím se ještě usmívají, protože nevědí, jaká temnota se na ně připravuje. Tak nám držte palce. Máme připraveného skejta, protože jestli nám to vyjde, tak cestou zpátky si uděláme takovou menší horskou dráhu v podzemí. By mohlo být celkem hezký, tak uvidíme. A tvoje máma je pavouk. Dobrou chuť. Hele, jako někdo by se rozsvítit jednou druhou. Ale svít mě, prosím tě, dopředu, jo? Ty odrazky, jak se to... Cože tam je? Rybička jedna. Je, ty máš takovejhle silný pruh. Já myslím, že takový jenom to tubusek, víš, že to bude. Je, hezky, ty mě budeš svítit.
Majlík mě bude svítit, to je hezky vidět. Teď musíme tady na tu zítku nahoře. Das. Ale pozor, tady. Jsou takové dvě možnosti. Buď to jít tady tím korytem, anebo po támhle z té zítce nahoře. Ale tam po té zítce nahoře. Já potřebuji vidět na cestu. Je to už jsem Jelčina. To je ono. To si děláš prdel. Jsi říkal 160 na vešku. Ne, maximálně metr. Jak se tam, máš ty chrániče? Mám, no. Au. Já mám jenom jeden, kde je čtvrtý. Je tam. Ty, ty boty vypadaj. Ne, žena, budeš točit prdel. Zatky! To spíš tohle, ne? Jsi blbej. Díky. No. Chceš jít první? No, tak jelikož mám čelovku, tak půjdu první. Já si vezmu baterku a půjdu za tebou, jo? Dobře. Já půjdu poslední. Můžeš jít prostřední. Můžeš jít prostřední, no. Toho skejta asi potom, nebo? Asi až potom. Dobře. Nebo jak chceš, ty můžeš vlastně tam i zpátky, vyleze na poštěry. Já ho musím sundat, ale z těch zad. Cipavouci. Vyjdu se tam. Asi ne. Tady už potom je rovinka. Cože? Tady už pak je rovinka. Ty hraničiny jsou jako fakt na prv. Je taky. Já bych se zaměl na hezky. Je, děte, tady jsou fakt. Proč? Jak to bylo? To jsem já. To ne my. To jsou hodně creepy zvuky. Neumřeš, neboj. Prej hlavně potichu, ty vole. Tam před sebou táhne nějaký plast. Vidím první světlo. Ty vole,
Tak tady pauzu chvilku. No. Tak sorry, já myslím, že to bude v pohodě, no. Úplná. Už máš to si dát, protože máš jíst. Hele. Co je? Tady někdo kouřil jointa. No super. Ty vole, zvolený bych to fakt nedal, ale... Ty píš, tady roste plísek, ale jakože fakt hustě. To je, no. Já potřebuji jíst už. Jo? Jo. Víte, já to myslím vážně. Tak. Teď je první průduch. Dva jenom. Pojď. Máš tu jednu kousíček. Kousek. 400 metrů jsme ti říkali. Kurňa, tohle tělo si každý volí. Jak jsi zvyklá, viď? Prosím, mám těch hraně. Já jsem si nalejná. Tak to si zpátky na skrtu nezvezme. Jo. Tam je zatáčka a za zatáčkou už to je, neboj. Sveďte mi tam ještě. Hustě. Hej, to mi doma je připomíná to. Katakomě. Dík. Ty horor, vole. Vždycky ty zatáčky někdo vyběhne. Ne, za zatáčkou už to je. Já vím. Za zatáčkou vidíš bílý světlo. Jo, opravdu už stává. Hele, až uslyšíš kapat vodu. Já si musím sundat ty tři chrániče, ale hrozně tlačí. Na zápse otačuju. No, to je pohodička, když se vezme. A to je vše, přátelé. Tady je kaluš, jo, trošku. Jako, ale počila jsem.
Tady je příjemně docela. Fakt? Říkám, moment, mám to bylo nevěděl. Jo, sorry. No právě. Jo, ale pověří nápad. Jo, prosím tě, pozor, je tam práh, jo. A zase další otáčka. Hele, ale tam už je světlo a tam už to je ještě. Jasné, to je Vicky. Ne, to Vicky takovýhle světlo fakt nedá. Vicky, že už jsi na konci? Už jsi, kdybyste byli sticha, no. Tak uslyšíte v dálce ten vodu. Já vidím dálce. Počkej, pšt, mluv a nic se ti nestane, jo. Dobrý mluv a nic se ti nestane. Neumlátit tě baterkou. Ty krávo. Teď je moc Viktor, kam se na to ser Derrickso. Kdo? Derrickso. Co to je, to je nějaký zumba style? Ty neznáš Derricks? Ne. Aha. Tak jdete tunelem a nohy? Ale nohy. Nohy! Šáka. Ale šáry. A vodřený kolínka. A já taky, ale je to fujky. Koho tohle napadlo? Toho normálně příště zmlátit. Jsi říkala, že umlátím baterkou. Takže jí radši neříkat, že to napadlo mě, že jo? Jo, tak tebe to napadlo. Ne. Ne. Počkej, ty to bym. Ne. Jo, a v čem, prosím tě, v té kaluži? Ne, já se vrátím. Když svítíš do toho, tak nic nevidíme. No právě. Super. To je učil. Už nedám. Čím dál tím víc slyšíš vodu, jak to hned u té vody nebo? Tak tady by slyším vodu, že to jsme dělat vlezli. Thank you.
Kluky, kolik je hodin? Šárko, kolik je hodin? Počkej. 15, 19. Tak, zvládli jsme to sem. Tady za mnou. Tunel pokračuje. Tam už ale nepůjdeme. Tamhle nahoře je jeden z průduchů na silnici. Stáli jsme to celý teďko a teď se musíme na těch celých 400 metrů, nebo kolik to je, vrátit zpátky. A budeme pokračovat dál po tom tunelu. A buď bude odemčený poklop a vylezeme ven, anebo musíme jít dál, asi půl kilometru tím tunelem, kde to potom ústí ven zpátky na svět živých. Jsem úplně celý mokrej, zlotovej a vůbec se netěším na to zpátky. Nejradši bych tady vylez tudy nahoru, ale tam bohužel cesta nevede. Takže musím zpátky do toho do tunelku. Skejta jsem nechal holkám, je chrániče, takže já půjdu buď to na kačera, a nebo po čtyřech. Takže enjoy a jdeme zpátky. Jo, to zpátky, já jsem jenom posílal SMSku mailo to, že jdeme zpátky. Že jsem posílal SMSku, že jdeme zpátky. První průduch ze dvou, to je sem na třetí. Ještě jeden průduch a pak ještě jenom to samý, ty vole. Čím to, jak se mi klepou kolena. No tak tohle to je masakr. Tohle to je lepší než nějaká zumba, ty vole, než nějaký sport. Možná cesta ven. Ale bohužel je úplně zadělaná. Tady to nepůjde. I když tady jsou hezký schůdky. Podívej, by se dalo vyšlapnout nahoru, ale já musím tamhle. Já musím sám. No, tak jdeme na to. Našel jsem chrániče. Vezmu si je. Posviť mi sem. Jo, vidím světlo. Tak tam jsou holky s Majlem. Tam čekají. Já jsem že trošku moc otrže je do ženu. Já jsem loboval. No.
hluboká. Rozuměl jsem jenom slovu rychlovka. Tady vidím, že tady nejdřepuje, ty vole. Vidíš to světlo? Vidím světlo! Budeme podívat. Já. Tady vidím světlo, já. Tam byla ta nic, já jsem si hodila. Ty vole, s těma chraničema, to je fakt docela bomba, ty vole. Já. Kanál party. Kanál party. Čau. Ne. Vypadám, ty králo, se doma. Ne, že to dáš ven, ty opice jednou. Dej to vysílám živě, vole. Ty kráva. Ozbiju. Kráva. Homrý, jablíčko. Ne, ne. Jo. Ale teďka já nic proti, ale už bych šla ty druhu těsno. Já si dám pauzu. Tak už. Ty králo. Ano. Bohu pič, jo. To počkej, to uslyšíš, až vylezem. To bude píčování. Je, posvítí na prdelku. Ty máš ale sexy prda, takovou hezkou kanálovou. Je tam čumí, vole. Jste krávy. Já nejsem kráva. Bohu pičo. Dýmu. Vole. Hele, tady je to tvoje... Prýsoč. Tento nonc. Tento nonc. Tak to není, to je organická biokultura. No, to je, to až tady půjdem za stole, tak tady bude člověk. Jasně, ano, člověk se zrodil z plísně, ty vole. Darwinova teorie je hervidovaná. A plynou angličtinou. Plynou anglickou jazykou. Já už nemůžu, já to vzdám. Ty vole, po cestě zpátky a ona to vzdá, ty vole. Já jdu zpátky. No, tak enjoy. Já jsem si tady zrovna sedla, jako jo. A já jsem se zrovna rozjel. To máš blbý, jak zastav. Červená, nevidím. Jede vláček. A teď proti nám další skupina kečerů, ne? To bych asi zabila, ty budu. Uj, ne! Já mám před mnou. Starší dal před mnou. Počkej, ty vlače, jdeš jí ruku. Prdel. A prdel. Tlač. Prosím, to tvojí prdel se nedá přejet. Au, já to bolelo. Šary, musím tě? Ano. Příště. Nevěď, takový nápad. A když už tak to bude tunel. To ne, já to kampus. Aspoň... Teď to je tunel, vole. Hele, Dimitri na 3 metry. Když ty mi o tom Vicky nemá říkat. Ty taky vidí. Hello.
trošku zadka dolů. Už jo? Vydrž, já jenom zaostřím. Dobrý, jsem ostrej. Jsi ostrej, jo? Jsem ostrej, jeď. To se nestrčí prsti. Holky, počkejte. Ne. Co to tam je? Já ti to všechno schodím. Ne, hele, ne, Vicky, já bych šla dopředu a oni píšou, že vypředu je normální výlez. Tam je to samé, co bylo na druhém konci. Uvidíme. Ne, psali, že když to... Já myslím, že to je on. Hele, tak Šárko, já to jdu jenom vyzkoušet, jo? To je, ale to se bojím i já, jako. Tam nejdu. Já taky ne. Jako, já mám fakt stres, pavlou, jako. Ne, tam nejdem. Fakt to nějak byl. Jo, i kdyby měla i dál. Protože psali, že ty vrátka nejde otevřít. No, tak ale mohu tak pošli. Bionej, vrátce. Přivala, mě fakt otevřel. No, ale tak to nepropoště a Biolit. Já tam nevlezu. Miley! Ne, Vicky, já nevylezu ty tohle. Ne? Ne. Já ne. Dobře. Já bych ještě zmákla dva pavouky, ale... Ne, tohle je fakt moc na mě. Tady asi 300. Jako vylezla bych to ale fakt v hodně největší nouzi. Ne, fuj. To jste proč, mě splachne ta voda, kdyby měl přijít. Co? V batohu mám ty papíry. Vytáhni je, prosím tě. Někde tam bude podlahví, potuším. No, no blé, potuším. Jsi v pohodě? Ježišmarja. Vykoupal jsem se. Máš. Dobrý. Aspoň jsem čistý, ale teďkon. No. Ne, víš co, teď jsem musel ty pavouky za sebe. Bez pavouků. Proč je to mokrý? Nevím. Jo. Vezmeme papír. O, kakinka. Ale budeme se teda budu důchodu, jo? Hru ty mě, ale pauky. Jako hlaza. Ty pauky bych fakt nedala, jo? No. Ano. Hele, hlaste mi, tady jsou nějaký díry, jo? Tady z prstu mě teče krev.
Asi jak jsem se omrnul na zem. Je to trezor? Jo. Hustý. Hele, to je jak... Nepotováš jsem se. Jo, to nějaký zloděj tady otvíral trezor. Je to možný, jo. Hustý, tady je zlodějský... Tam bych nešla. Zlodějský doupy. Tam to máš už popolet. Hej! Tam je ty štafličky? Jo. Je to jedno. Nejedno, kudy půjdeme. Tam jsou taky nějaký štafle, koukám. Jak se to vypíná? Normálně vypínačem? Já se bojím, jak tohle. Ten taser je vypnutý. Hele, když na ty pavouky nemyslíš, tak se po těch štafí dá úplně v pohodě vylez. A oni se bojí víc myslím, tebe než ty. Čeho ty se bojíš? Cože? Jakého zvířátka nebo hmyzu ty se bojíš? Jakože bojíš? Myslíš, že se něčeho nebojím? Já jsem řekl, ne, nebojíš nebo nebojíš? No tak asi by se našlo něco, čeho bych no, se bál. No tak vidíš, tak mlč. Ale teď mě nic nenapadlo. Miley zabil! Co to bylo? To jsi byla ty, Šárko? Ne, to nejdám. Co? To jsi křičela ty? Ne. Aha, já myslím, že to křičí Šárka. Ježiš, jak budu ránit pavouka. Tak les, vole. Jak ti mám říct, že z nich mám hrůzu? Já vím, že z nich máš hrůzu, ale tak jako... A překonala jsem to... Oni z tebe mají větší hrůzu. V tunelu, vole, 2 metry, ani ne, ty vole, tu kuličku. Já to vím, že z nich mají hrůzu, ale to je... Ty krávo. Bo piče, a tady se... Proč se furt říká krávo? Tohle. Vy mě chcete prostě zabít. No z týhle vejšky nevím, no. Mami! Kráva, nemám kam žádnou. Maminka ti nepomůže tady. To jsou všude pavouci. Nejsou, já už jsem zametla. Všechny na mě, prosím tě. No jistě, vole. Nech toho, vykyna! Já ty vole, tady je pomoc, až to svým není! Rád, že jsi nešel do toho tunelu, kde jsi fakt nezal. Tak jsme to zvládli všichni. Jedličku v ústav, jo? Tam no, teď patříme. No tak dělejte, mě čekaj. Tady je jeden poklon. Jako, myslím, že po tomhle turde. Ano, no, tady je jeden poklon. Jo, to jsme viděli, tohle ten poklon, já jsem ho viděl, ale tím bychom nevylezli. To jsi viděl těsně předtím, než jsi zahučil do té vody? Já jsem zahučil do vody ještě u toho, počkej, u skejtu jsem zahučil do vody, nebo? Ne, až potom. U těch štaflí. U těch štaflí. Jo. No, protože tam totiž byla ta, ne, ten mech, víš, takovej, ten, ty řasy tam byly. Mech, ty vole. Bylo to prostě tisky. Jsem hotov, son. Nazdár, chci do kanálu. Průvodci. Kanálová turistika. Ty vole. Jako bylo to super, fakt jo, ale
už ne, nikdy. To si vím, že já už jsem tam byl párkrát. Jsem mrtvá. Tak co noví kanálovníci? Neměli ledový čaj, tak je to nějaká limoška. Ale nic jiného tady. Dívá, a on mě točí, vole, když jsem úplně mrtvá. Mě to tak vyšťavená v kanálu, tak viď? Strašně. Vás ne. Tak já jsem spala jenom 3 hodiny, tak jako... Já jsem ti neukazoval to video, jak jsem se natáčel kolena, jak se mi klepali, jak ratlíkovi. Ty vole, my jsme se narovnali v tom průduchu a obě. Mně se takhle to klepala ruka. Tak, ne, mě tak úplně nohy a já takhle, tak to mi dělala ruka. Pak když jsem se měla znova vohnout. Mě dělali takhle. A jsem se měla znova vohnout, tak nejlepší bylo, jestli jsme sedli obě dvě na té šlince. Ty šlince tam budu mít ještě jako hodně dlouho. Jsi sedli já. Prosím tě, máš tam dva malinký škrábance, ty toho neděláš. Ale ne škrábance, vidíš, jak je to rudý? No, dej dlouho. No to máš otlačený jenom. No, teď jo, to ten budu prostě tam byl obtisklej. Já mám špinavý. Já mám špinavý. Zvlášete si všichni, to je sranda náhodou. Super. Tyva, super. Konečně světlo. Světla. Je hezký. Hotel Berlíně mám koukat na samostatný pokoj nebo všichni tři v jedný pokoj? To nechám na vás, ale jelikož budete chtít spolu sami, tak klidně samostatně. Berlín. Výlet. A já jsem si koupila MacBook, kolik to resu do Berlín stát. Počítej tak 6-7. Možná trochu.